sebou samozřejmě zvedá se kapra, které doufejme, že prasa bude v pohodě. Dobré ráno do Čech, jsme na startu druhé etapy, která vede tady z Alhenakiak do Alduvádimi. Ty názvy jsou prostě masakr, ale dá se to naučit, ale je to dost obtížný. Na startu už máme všechny kamiony, nejrychlejší auta už jsou samozřejmě na trati od rána, protože dnešní etapa má zhruba 560 km má pro nás, ale 460 km závodních má pro závodníky plus docela dost přejezdu, takže bude docela dlouhá. Takže motorkáři samozřejmě ty už vyjížděli brzo ráno, druhou stranou, kde vyjíždí závod Dakar Classic, tak ty už taky opustili bivák. No a vlastně tady zbývají, řekněme, nějaký bookingy, nákladňáky a auta samozřejmě, protože pak už se to zhruba od 30. místa, 25. místa se to začíná promíchávat, takže teď už máme tady na startu pan Kasterena a ostatní nákladňáky i naše samozřejmě. Tak na ně takhle mrkneme. V první pozici bude startovat pan Kasteren, jasný. Tady Huzin, na druhý. Čeká připravovaný Renault. Verde Walter. Juliana má. Alda Lopraigu. Za ním. Vajdotas. Čeká připravovaná Tatra Paštěvič. Debar. Martin Macíku. No a tady už se připravuje Maskal Debar. Za ním je tam Alia s jejím brevem, Maďaři z jejich skánění. No a jsou to malý pukinek tady a už se připravujou na full start. Tohle jsou ty čínský prodrivy. Ale letos se tu objevilo i docela hodně těch Polarisů RZR Pro R, takže zatápějí docela Kenemu. Nekoukal jsem přesně, jak dopadají v jednotlivých etapách, ale jsou docela vysoko, takže uvidíme, jestli třeba náhodou trůn Kenemu, který má skoro být těch předplacenej, se letos neochvěje. Tak, my si dáme s Mírou do sprintera, do chýbka a máme před sobou 560 km. Zkusíme se někde potkat po cestě. Myslím, že to mám jednou protíná, takže se zkusíme potkat na trati, zkusíme vám třeba přibrzdit. Jinak se uvidíme až v Alduvádimi. Musíme tam dát tady tu dobrotu. Je tady ta nafta stojí za prd, víš? Takže... Full! Thank you. No, máme jich docela dost, těch šmakulát pro motůrek, aditiva. Aditiv. For diesel. The best. The best. Power of engine. Power of engine, tak. Ještě moc motorek tady není, upřímně. Malé motu, ale naštěstí 61 už tady stojí. Davidová. Takže to je dobře. Tamhle vidím Vyborka, ten ještě na ní maká. Tak se na něj podíváme.
87 na svém stavu. Čau kluku. Nazdar. Co dneska dobré? No jo, teďka začínám pracovat, mám dneska hodně práce, takže budu dělat dolej. Jasně. Takhle jsem přijel. Takže to jsem nějak udělal, hodil jsem Krysu, tak jsem to urval právě. Jasně. No tak jo, tak Matěj, nebudu tě zdržovat kluku. David je tady někde, nevíš? Tady, asi ve stanu. Jo, dobrý, tak já ho zkusím najít. Tak jo, tak to dej do kupy, čau. Už zase něco žereš. Přestaň maskat. Budeme dělat kultivovaný rozhovor. Prozradíme to, tak se za mě vysral nebo ne? to nemůžem. Ne, dobrý, asi to kolo přinesl sám, to je jedno, ale... Ježíš, tyve, tak to jsem se snažil a zase jsem za blbce. Aspoň takhle, takže děkuju. Jo. Ale... Já to pak vysvětlím teda, no. Co máš zrobit? KitKat. No, co ti říct dneska, člověče? Nemusíš nic? No, hlavně mě nezabíjí. Mám koňár, jak jsem ti včera. Jasně. Jsem ti včera udělal. A přes ten večer, co si odešel, se mi rozlila modřina ze předu na stehnu. A dneska... Jako to se ani netušil, jo? Že jsi ani jako... netušil, musel jsem jít doktorovi. Jo. Protože jak jsem se tam válel v těch šutrech, tak jsem po ortézi jsem si to jako trošku jako zmačknul. Ale dobrý, to se nesmí říkat, protože by všichni přišli a řekli, že se vymlouvám. A tak teď už to říkat budou, Musím ti něco říct. Guma, tu, co jsem dal do dunu, úplně fakt na hovno. A tak jsme se sjeli s Liborem. Vypálíme, letíme, ale Libor udával tempo, ale já byl za ním všechno psyched a přijeli jsme do takových šutrů. Zabloudili jsme tam, ale tak strašně jsme tam zabloudili. Se mnou. My jsme tam zabloudili. Zabloudili jsme tam, vole, jako měsvy. A ty takový jsme, matador. Ale jeden, to se stane prostě, to je prostě jasný, jo. Ale jeden nespolíhal na druhýho a řešili jsme si to oba dva sami. No a Liboreček to o kousek dřív chytnul, než já jsem ještě myslel, že s tím zase jako trošku vyjebu. Ono jsem vyjebal, musel jsem se zpátky vrátit, Libor už prděli, všichni do toho. A normálně mě polilo to a poprvý v životě jsem si řekl, že už na to se já, mě to tak strašně zklamalo. Jo, že když tam jako děláš šašky a normálně lítáš doleva doprava. Kolik jsi tam nechal? Prostě, hele, 10 minut. Tyjo. Možná víc. To už člověk ztrácí morál. No. A mě strašně mi to mrzí, ale nicméně. Pak jsem jel, normálně jsem se křížoval a všechno, ale dobrý. Přijeli jsme do tankovačky, natankoval jsem, zobnul jsem se, trošku jsem se z toho dostal ven. A spravil jsem si chuť, trošku jsem si jako rozhejbal tělo, protože jak to bolelo, to je po tom prvním dnu, takže dobrý, no. A já jsem zase opět spokojený, protože jsem zase upousnul den. Výsledky mě vůbec nezajímají, protože samozřejmě ho vidím, když přijedu do cíle. Ale dneska mě tam jako pobíjeli kluci, jo, prostě hrozným způsobem. Musel jsem to hodně jako polikat, protože opravdu na to nejsem zvyklý. Jo, že by mě přes den přejelo několik jezdců, ale opravdu kluci, který třeba výkonnostně jsou tady poprvý nebo něco, ale prostě jsou dobrý, já jsem měl špatný den, takže... Není každý den posvícení. KitKat, rapidně se to zlepšuje. Cukry jdou nahoru. No a jdu teda makat, neupadl jsem ani jednou. Jo. Měl jsem problémy s GPSkem, s ovládáním. Takže jsem přijel do tankovačky, měli jsme na to 40 minut. Přijel jsem z takový parkičice, který jsem jako už to dával dohromady, už jsem stahoval ty kilometry a všechno, bylo to dobrý. A on mě tam nechal o 5 minut díl. A říkal, že mi to pořadatel od toho, ale dojel jsem prostě do cíle o 5 minut jako hůř, jo. Takže jsem tam na něho nadával a on říkal... To se odečte. Takže snad to jako odešle výsledku a že nebudu startovat někde. Ale jak jsi říkal ten první den, že jsi nějak blbě viděl na ten displej, to jsi upravil, to už je cajk. Už je to celkem dobrý, ale teď k závěru dne, jak tam
do toho blbě sluníčko, tak mám třeba hlavu takhle a jedu, abych si stínil, protože když je třeba z nějakého úhlu. Tak prostě musíš nasadit jiný kap a jet jiným kapem, aby to bylo dobrý. Sice odjedeš někam dopryč, ale... Musím, jak je stalo, když jsem odjela. Tady se mi to nelíbí. Zatáhnou zase zpátky. Někdy mají takový jako... V roadbooku mají nakresleno šipku doprava. Ale ve skutečnosti to není jako doprava, ale rovně. A to proč? No, to jsou takový chytáky, který oni často dělávají. Jo. Protože ty musíš hlavně je azimut. Držet ten káp, no. To je trošku doprava, ale jako ne vždycky, ale párkrát to udělá a vždycky se tam samozřejmě do toho chytneš. Dobrý, dejme, no tak jo, no. Tak pozdravuju všechny, domů pozdravuju. Sorry za to kolo teda, no. Ne, dobrý. Ať příště ti ho nejen odvezu, ale i přivezu. Dobrý, děkuju. Tak ať to jde rychle od ruky, jo? Čau, čau, čau. No, vidíte, to se snažíte pomoct, ještě dostanete pojem. A takový to prostě je. Ne, včera David potřeboval převíst pneumatiku od vacíku ke klukům, co si to u nich přezouval. Tak jsem to všechno tam odvez, ale oni to neudělali hned. Musel jsem zase běžet na nějakou jinou reportáž a než jsem se tam vrátil, asi za hodinu teda, tak už tam takovéto kolo nebylo, no tak jsem jako dostal vynadáno, no, od kluka. No, nezavděčíš se nikdy. Čau. Zdar, pane. Čus. Tak jak to dneska jelo? Dobře to jelo. Jo? Jo, kluci mi říkali, že do půlky jsem tam byl 15. nebo tak nějak a akorát, když přijdou řečiště a kamení, tak z toho jsem div živej, takže tam jako, abych to nezahodil, tak tam jedu opatrně, no. Já, trošku zvolníš. Jo, protože já to prostě, se na to právě vždycky takže doufám, že už se tady brzo vykodrcáme z těch hor a pojedem do těch dunovišť a do toho, no. Do písečku. Do písku, protože tohle je, pro mě to je strašný oser. Fakt, jako prostě... Nějaký blouděníčko? Jo, musím zaklepat, jako lehčí tam dneska bylo, ale to nebylo ani tak mou chybou, protože my, jak jsme měli neutralizaci 40 minut, tak před jeli auta. Takže ten prach seděl v tom údolíčku a já jsem tam přehlíd jedno takové řečiště a tak jsem se vracel. Takže jako lehčí tam bylo, ale nic zásadního. Nic zásadního. Dobrý, takže prýt ze šutru. Hurá do písku. A hurá do písku, přesně. Trošku nám tady už malinko okosilo, že jo? No, už tak na tom přejezdu zpátky, už jsem to cítil, jako, že ten vzduch je prostě, začíná být studený. Takový jako, jasný. Už jsem trošku, už mi byla kosa na tom přejezdu. Motorka v pohodě? Jo, musím zaklepat, motorka vždycky v trajku, takže no, takže já ani nevím, kolik máme ještě tam do konce, 11, 12. Ale myslím si, že je druhá, takže ještě 10, ne, jich bude. Ještě 10, krásno. Bude to dlouhý letos. Letos to bude dlouhý, no. Ale zaplať vám Bůh, že není aspoň zima teďka, jako, no. Že nechčije třeba. Že nechčije, no, protože zatím to vypadá, že by to mohlo vydržet, no, protože nehlásí nikde. Předpovědi, že by mělo pršet. Ale nezakřikni. No jasně, zaklepu to radši. Dobrý, hezký večer. Díky, čus. Čau. To vypadá zázemí pro jednu motorku. Skládací postel, když je čas se vyspat. No, energiačko tady ve větším. Kluci zase spějí v těch stanech, mají vyhřívaný na večer, myslím si, že dneska už to použijou. Bylo to dlouhý ten přejezd, no, tak jsme si udělali vejlet ještě s mírem. Samozřejmě, klasika, ne? Nesmíme si to kazit, ten den. A ještě Míra, prosím, že si potřeba koupit tepláky. A sehnali jsme. Když jste to pojali teda jako... Ale mám začne šichta večer, vy? No jasný, teď už. Mně už teď? Mírovi ne. Co kluci, přivezli ti zase nějaký šrot? Dneska super den, super no. den.
super výsledky, jsem spokojený. Včera to bylo katastrofální, kritický, určitě bylo strašně práce. Kluci rozjebaný, motorky rozjebaný. Takže jsi jim dal za uši, jo? Ne, to. Jsem rád, že jsou tady a že si to v hlavě porovnali. A, takže dneska za mě všechny, všechny ovečky v kurníku? Ne, aby Jára nám tam zůstal. Já. Od rána problémy s motorkou. Já. Takže čekáme na něj a to je jediná taková kaňka na dnešek. No. Jo, jasně. No to, a takže ještě jede, jo? Ještě nejde. No, měl bych přijet každou chvíli a budeme řešit závadu, která je taková nevyzpytatelná. Elektrika. Jednou motorka mu jde, pak mu nejde, jde a nejde. No. To je to nejhorší, co může být. On jí včera dal trošku za uši, víte? No včera. Dneska se to možná projevuje. Budu se k tomu vyjadřovat. Ne? Závodník. Jsme do jedné do noci to dávali dohromady. No tak jo. Tak nebudu rušit, tak dobrý. Hezky makejte, já se ještě stavím. Čau. To byl Erwin Krajčovič jako šéf týmu. Čau Liborku. Ahoj Robiku. Nazdar. Hodně práce dneska? No, nic hroznýho úplně. Přiměřeně. Kontrola spojky, výměna kol, olej, filtr, dneska nic není rozbitý od kamenu, dneska je to celkem taková standardka. Pohoda. Standardní servis teda, jo? Standardní servis, dá se říct, jo. Dobře. Tohle ten myšák se lepší, vej, člověče. No, jede, musíme to zaklepat. Jede, ale ještě ti nevozí šrot, vej, pohledneš první Dakary. No, tak to byla, tamhle je to teďka to stejný, to je na druhé straně, ty šroty. No, ale to k tomu patří, no. Jasný. Ono hodně dělá to, že to je nová motorka, takže ono týká ty první etapy, to zaklepat 30krát, tak jako toho ty práce, když nic nerozbije, tak není až tak moc na ty motorce. Čau. A tě nebudu zdržovat. Čau. A tady se suší. Tady se mrká. Italský reliár, který tady obsluhuje asi 5 Pajer. Od těchto těch starších modelů přes Evolutiony. Mají to pěkně poskládaný, mají dokonce i rychlou asistenci v podobě tady traku, který vozí vlastně věci, plus samozřejmě klasický velký kamion. Jedou už trošku ve větším stylu. Pajero už je tady v bivaku, tak tady mám Tomáše, čau. Čau. Tak povídej, jak vám to zatím šlape, neviděli jsme se dva dny. Šlapalo nám to krásně, ta první RZ-ta byla, nebo ten první stage, říkáme první, nebylo trošku ohledání, pochopení toho systému, ale nicméně špatný to nebylo, nic moc jsme nezničili, nám tě všechno nám zatím funguje. No, druhý den už jsme jako pochopili systém, krásně jsme jeli, vložky jednotlivý etapy jsme dávali do těch 70 bodů, což si myslím, že na to, že já si nemám vůbec nějaký zkušenosti, on za taky ne, tak si myslím, že je to super. Bohužel teda jsem se přepočítal trošku v čase a po rudovým testu, který se nám povedlo projet úplně neskutečně rychle, jsme přijeli dřív do časovky, no, přijeli jsem se v řádku a... O pár minut, 30, no. Ale bohužel, no, tak to jsou takový začátečnický chyby, s kterýma se asi musí počítat, no. Jo, jasný. Nicméně všechno opravdu klapalo pěkně, ani jsme se úplně nestratili v navigačním testu. Kolik vám dali těch dun? Kolik toho bylo tak v tom písku? Ježiši, 20 kiláků to bylo asi. To je slušná porcička. Celkem jakoby slušný, jakoby pěkný drichtejře. Na to, že Honza je viděl duny po první životě, tak jsem na něj musel trošku zařovat, že když jede dolů, že musí přidat, jinak se z toho drichtejře už nedostanem. Ale jako bylo to super. Já. Tak jste si to užili. Jasný, jo. No, nějaká ta minutka, nějaký ten bodík navíc, no, vej. No, tak jako to se musí počítat, no. No, super. Takže auto drží?
Auto drží, včera nějaký drobný problémy s prusákem oleje, z převodovky, vyřešili jsme celkem bez problémů. Jo, zatím jsme nezaznamenali žádný větší problémy, no. Proč si to užíváte? No jasně. No tak to má být. Tak. Tak jo, tak doufám, že se uvidíme v dalším bivaku, čau. Díky, čau, enjoy. Naproti ním Španěláci. Degregatý, který má takovou směsici aut, nějaký Terana, 80 Toyota, nějaký Mitsubishi taky. No ale zatím to funguje. Jinak Pedrega má i motorkový tým, ten stojí tady hned vedle. Přijeli tam první motorkář a nějaký natěšený, šťastný. Má nějaký nováček. Tak jo, se skočím na večeři a pak budeme pokračovat. Přeju hezký večer do Čech. Půjdu se asi ještě pro bundu, docela se tady okosilo. A pak si uděláme soutěž taky dneska, máme to se nějak zajímavé. No tak buď jedete takhle, jako kluci na pankáče. Trošku mi to připomíná loňský pupy tým, který jel s tím patrolem, tak prostě ty opravdu taky jeli hodně tak jako užít si to. No a nebo pak jedete tady jako s těžkým zázemím. Nákladák, profi tady Pajero, Evolution, stany, všecko, no tak a taky je to Dakar klasik, no, ale tohle úplně klasik není. No tak každý podle jeho gusta. Že kluci si to užijou parádně. Takže já vám přeju dobrý večír. Bohužel tady v bivaku opět nefungují data. Trošku už mě to nebaví, protože stejně jak loni, tohle je věc, kterou si myslím, že by měl organizátor vychytnat.
je to vlastně pro jeho dobro, pro jeho propagaci, ale bohužel prostě pořád stejná písnička, no. Přijede do bivaku víc lidí a je totálně přetížený a buď funguje jedna síť, nebo druhá, nebo nefunguje žádná. Přitáhli ty Belgičany od DC24. No, takže teď ještě tady jsem natočil nějaký věci, ještě chci dotočit nějaký věci. Jsme v Aldu Várimi, kde je už pěkná kosa, protože jsme ve výšce zhruba 950 metrů nad mořem, tak samozřejmě už víte, na sobě bundu, čepici pletenou, takže opravdu je to znát ten rozdíl v té výšce a v těch stupních. Každopádně budu muset teda ještě dneska někde zbalit pak Zípka a vyrazit. Udělal jsem pár rozhovorů, který jsem si myslel, že teda během dne vám napostuju, ale jak jsme sem přijeli, tak prostě mrtvo, totál. Nechápu to, že vítáme do kosmu, umíme vyřešit spoustu věcí a neumíme vyřešit data tady pro nějakých, jasně, já tady hodně to chápu, jsme v nějaký pustině, ale myslím si, že nějaký Elon Musk by nějaký ten svůj satelit tady na nás mohl namířit a mohlo by to tady fungovat, no. Bohužel nefunguje, nedá se nic dělat, musíme s tím umět pracovat. Je to škoda, no, ale nedá se nic dělat, jak jsem řekl už párkrát. Prostě to je Dakar. Přijíždí je poslední auta ještě. Dneska to byla náročná stage. Hodně kluků si stěžovalo, samozřejmě. Už se začíná ukazovat i únava. Je to zvláštní, ale je to po dvou dnech a začíná se ukazovat únava. Tu první včera stage všichni hodnotili jako opravdu jeden z největších masakrů, co kdy jeli. Takže to bylo jako docela napříč celým tím spektrem, nebylo to jenom u nováčku, bylo to fakt i u těch matadorů, co už mají za sebou hodně Dakarů. Takže prostě Castera slíbil náročný Dakar a opravdu náročný je. Dneska druhá etapa, trošičku bych řekl, že ta laťka tý náročnosti šla dolů, ale ne zase tolik. Všichni přijeli docela vyštělený, hodně kilometrů, samozřejmě to taky hraje svoji roli, závodníci nejsou zvyklí teď to tady v Saudský jezdí tak dlouhý etapy. Když jsme jezdili v Africe, nebylo to nic nenormálního, když měla etapa 500, 600, 700 kilometrů, tady samozřejmě je to delší, takže na to si taky závodníci trošku zvykají. No, pomalu se nám tady některý favoriti odpadají, tak co vaše tipy? Už máme otipováno, máme to uzavřený a doufám, že už se to někomu úplně nezbořilo, protože už nám samozřejmě nějaký motorkáři vypadli, ale já věřím tomu, že to bude ještě zajímavý dneska. Dneska už to uzavřu, ale že celý ten Dakar bude ještě zajímavý a bude ještě spousta dní a zajímavých reportáží a spousta dní a to ještě vynahradí. Tak jo. Tak hezký večer a já to tady doplácám dneska, trošku mě dneska bolela hlava, nevím, zkusím to rozdejchat, no, malinko jsem nějaký nakřáplej, ale bojou všichni, musím bojovat i já.
každý rok neúnavně tady BF Goodrich zajišťuje neuservis, jak teda samozřejmě pro motorkáře, tak i pro velký auta a nápaďáky. Tady pak jedou dolů. Vymakaný systém. Pracuje jako všude jinde, ale myslím, že nálada bude lepší než včera. Dneska to bylo slyšet někde kolem 10. místa, což je samozřejmě v té konkurenci neskutečný úspěch. Kluci jedou profíci parádně, nejde se kytery, všechno zajištění, rozprava, zase se nějaký diferáče. Co Martiásku, dneska spokojenější. Dneska lepší, dneska dobrý. Dneska dobrý. Trošku jsme vyjeli na morský vejšky a trošku se okosilo, vě? To jsem se nevěděl. Jako sám, ale turbo tlačí na morský vejšce, tak je to dobrý. Tak je to dobrý, jede to. Dneska co to bylo, P10 nebo co? Dneska to byla desítka, viděli před cílem, to byla sedmička, ale pak jsme dojeli auto, tak jsme se ztratili. A i ráno jsme ztratili za autama, který nás nechtěli pustit, takže jsme se museli popřejíždět to startovní místo, co jsme měli, že jsme byli 33. Jasně. Tak to trvalo, no, ale super. Auto je dobrý. Spokojnější než včera, no, prostě. Včera. A jsme to pokazali sami. No. Nějaký ten defekt, já ty, hele, každý má nějaký den blbec, ne? No, jasně, tak no, doufujeme, že to je... Že to byl on, že to byl on zrovna. Jo, je, no, je rektár. Tak jo, tak půjčili jste tady to, jo, Máru teď to koukám, jo. Jo, tak kluci motorkáři vždycky chodí, dřív nebo později. A teď je to nějak brzo, ne? Jo, no, druhé etapy. Masakr, no, masakr, jo. A Myšák letí kudlu. To je záležitě, že to jenom jeden. Jo, Myšák letí kudlu strašnou, to je to. Dobré. A máš trek, drží? Tak hezké, jo. No? Žádný problém dneska. Žádný defekt dneska. Dneska nic. Kluci tam mají vydaný přední diferák, jako to je preventivka? To se neptám, to není to, jo. Já držím volán. Lepší se neptám, jo.
Hlavně ať to ráno zase stojí na chystaný. Tak tak. Tak dobrou, čau. A víš něco jako podniku, jak mají tady? Jo? Fakt jo. Za prvý jakoby obchod, aby tady to mají tak těm vibrací. Jo, za prvý vybrá ten plný večer. Vemu to trošku dneska hopem, protože jsem tady někde mimo bivák a u silnice, kde mi aspoň naskočili data, takže uděláme rychlý losování. Dneska máme dvě ceny. Bude to balíček od Ivar.cs, protože je samozřejmě Ivar.cs bonus klub, takže ten je pevný, to je jasný, ten bude každý den. A pak jako druhá cena bude 10 jídel od Adventure Menu voucher na výběr 10 jídel jakýchkoliv od Adventure Menu. Tak si myslím, že to jsou ta jídla, který určitě ode mě znáte, používám je tady na Dakaru, používám je při všech expedicích a rád vám pošlu voucher na 10 jídel. Mám pak ještě jeden a pak mám ještě jeden na 20 a ten losuju tady s nějakým naším ambasadorem. Takže pojďme na to a pojďme losovat. Takže jdeme losovat. Máme tady dnešní aktuální seznam. Jsou tam vlastně zase noví, kteří jste přidali se do bonus klubu, to znamená, kteří jste podpořili náš projekt víc než 1000 korunou nebo 2000, to znamená nejen, že dostanete tričko a nejen, že dostanete případně nějakou knížku nebo kalendář, ale tady jste se dostali už do toho seznamu a můžete vyhrát nějakou z dnešních cen. Jo, takže tady ten seznam. Zase jako včera jsme ho zaktualizovali, pouze jsou tam vydaný dvě jména, který vyhráli ty hlavní ceny. Jo, ty, co vyhráli menší ceny, ty tam pořád jsou, ale kdo vyhrál hlavní cenu, tak už je z toho seznamu vyndán. Takže je vás asi 120 v tuhletu chvíli. A my teďko teda spustíme losování. To znamená, teď se míchají karty už obligátně. Teď máme zamícháno těch 120 karet a nejdřív balíček tedy od Ivaru.cs, tak třeba tady Machovič, pan Machovič a 10 jídel od Adventure Menu získává Mázl Vojtěch pravděpodobně. Takže teď se zase ukážeme všechny. Tak, Mázel Vojtěch vyhrál jídla, gratulujeme. A teď už jsem skoro zapomněl, Machovič Dušan, myslím, že to byl, vyhrál ten balíček od Ivaru.cs. Tak já gratuluju. Gratuluju tedy vítězům dnešním, zítra budeme pokračovat, já už se těším do postele, musím odjet zpátky do bivaku, asi 10 km, nejdřív to ještě odešlo, ať se rozvíte, kdo jste vyhrál. Gratulace ještě jednou a zítra třetí etapa, jdu se na ní vyspat, pokračujeme dál do Alhofufu, závodníci to mají zase hodně dlouhý, my teda taky, takže je to Dakar, je to dřina, ale nás to baví. Mějte se hezky, hezký večer.